14krát vyběhnul na Lysou horu. 14krát proběhl cílem. Uběhl 140 kilometrů. Nastoupal 10 500 výškových metrů. Stal se mistrem republiky v zimním horském maratonu za 23 hodin a 30 minut. Jmenuje se Zbyněk Cipra. Jsem kávo úplně. A bez sedmička je proti tomu sranda. Náročné. Hned ve třetím kole jsem myslel, že to zdám. Pak se to rozběhlo a pak už byly krize jenom poslední dvě kola. To už nemůžu vůbec. To už jsem hotový.